To se natáčeli špady, dostáváme z té dálky. Já si půjčím koloběžku. Kde má koloběžku? Čemu jak pojede, dá si do držky zase. A YouTube, vole. Já už vím, jak se tam dávají videa. Já hustý, já taky. Já jsem na to včera přišel, protože oni ten YouTube udělali už česky. Fakt. Už funguje česky. Tak kde je kurva, už ho chci natočit, jak se jde do držky. To už tam někdo leží, vole. To je jasný. Už. Čuráku natáčí. Ty jsi fakt kokej. Bombajo! Se skutalo. To je docela dobrý čurák.